Čauky mňauky nazdar lidi, vítám vás opět u hry z Bloudě duše příběh o tom kuku panenky. Minule jsme získali tu kombinaci, no prostě na tu tajnou místnost, takže začnu hrát a udělám tu minihru. A tam je ten klovňák, jak se zbaví toho Jimmyho těch schopností. Jak počkat, třeba. A už zhruba vím, jak to mělo být asi, poněvadž jsem to viděl, jak to dělal nějaký Angličan, takže bych to měl zvládnout. Takhle to asi mělo být, ale není. Tady zadání. Za použití své vyšší klíčka tahy na dané části klíčů. Posouvej je do daných pozic, dle jejich barev a umístění světa. Na čas klíče na správném místě rozsvítí se pod ním světlo. Aha. Aha, tak. Aha. No já to mám? No proto, já jsem si to zapomněl přečíst. Padouku jeden. Přišel jste zachránit chlapce, pozdě, bude mrtvý. Živý vždy překazil mé plány, tento stroj ho stvořil a také ho zabije. Neříkejte to, třeba jste si neuvědomil, že jste sem, každý z vás zouje po vinou jedné osoby. My byli, ale už nejsme. Moje rodina je po smrti. A stejně taky ředitel siročince. Zabiju ho sám. Mýlíte se, kým je naživu? Má sestra naživu, ale já myslel. To je jedno. Raději budu sám, abych mohl dělat to. Čáci, a nikdo mi v tom nepřekážel. Danielu, co se děje? Pomoz mi. Ne, já budu ten, kdo zůstane naživu. Same, jsem tady, abych ti pomohla. Nevzdávej to. Ano, prosím, pomoz mi, vezmi mě domů. Za mě tento stroj skončí to. Ale já nevím jak. Honem, honem. Dobrý. Teď už aspoň vím jak. Předtím jsem byla strašně zbrklá. Máš tu klauňáku. Aha, tady je zpátky. No, on byl vlastně ve třech tělech. Aha, ono se tu vylepší. Zase extra dvakrát se mi to nelíbí. A bohužel to mám v češtině. Anglicky bych to hrát nemohla. Za první, že nám peníze, já nemůžu přesno. Takže bonusová jenom v angličtině. Jo. Danielo, miláčku, co se stalo? Jsi v pořádku? Jsem já v pořádku? Vše v pořádku, sebe. A ty jsi v bezpečí. Hele, ty se sněješ jako měsíček na hnojíčku? Ale jako konec ještě není, to vám můžu říct, to zdaleka ještě ne. Jako dítě jsem byl rozděl na dvě části. Žil jsem tak mnoho let. Spíš na tři, ty chytráku. Jednoho dne mě má temná stránka opustila a já se stal přirozeným. Pak jsem tě potkal, bál jsem se, že by se mi to mohlo vrátit. A takže vrátilo. Jak se teď cítíš? Normálně? Myslím, že ano. A jedna věc mi brání v odchodu. Prosím, prohledej kancelář ředitele tohoto bídného místa a najdi ten deník. Jeho deník, no.
Mohl by vám pomoct zjistit, proč nemůžu odejít? Tak konec ještě není. A hledačka. To je celkem jednoduchá. A já už bych byla nejradši, kdyby to byla poslední hledačka. Hlavně už vám můžu kort říct, tentokrát popravdě, že se blížíme ke konci. A tady... Není ho, no. No, já nějak nevím kudy. Aha. No, já mám taky dělat. A klešť. Tak teď už můžu. A hledačka. Takže si tam dám tu červenou knihu. Nic odkuchu, ale nejdřív zase dohledám. Když jsem říkal o tom, že se těším na poslední hledačku, tak vám můžu říct, že tuta hledačka je už poslední. Teda aspoň myslím. Teď mě o to, jestli ovšem ještě jedna nebude u té budky na začátku. A já vidím houby, takže já se s váma musím rozloučit, mezi tím to dohledám, takže nazdar, uvidíme se zase příště.